V listopadu se můžete těšit na další český rockový bomby. Pozvání přijali skupiny Alžběta, Harley a Kabátníci Ota Váňa s Tomášem Krulichem. Nový klipy dáme od Černý, Insánie, Terezy Pšenčíkový, Salamandry a Dark Gambale. Z minula postoupili Petr Luha, Roxor a Harley. Soutěžit budeme zase o velký pytel rockových dárků. No a taky o lupení na super akci, jako rockový Vánoce s Alešem Brichtou a jeho hosty na Barče v Praze. Na koncert skupin Kex, Marquis John a Trilobit v Dance Hall v Opolanech. A ještě i na metalový Vánoce v Semilasu v Brně, tak si nenechte ujít premiéry Nový rok parády, a to kdy a kde. V neděli 5. listopadu od 11. dopoledne na TV Rebel, pravý rokový televizi. Ten samý den po 9. večer na V1. A od 1. listopadu online na malé velké internetové televizi, na rockparada.cz, YouTube a Facebooku. Všechno o nás i včetně hlasovací tabulky najdete jako vždy na rockparada.cz. Mějte se fajn rokově a ahoj! Ně. Čau.